Dneska jsou v Kačerovském parku závody ve cvrnkání kuliček. Chceme, aby se jich Kulík zúčastnil. Umí cvrnkat i se zavřenýma očima. Mohl bych stříčku z krblíku? Nevidím důvod, proč ne. Naučil bys mě taky cvrnkat. No jasně, ale až potom. Teď musím najít kuličky, abych mohl trénovat na závod. Prosím, vezmi si tuto krásnou růži a poskytni mi za ní útočiště. Mám dům přímo uprostřed zálivu. Tlusťoušku, máš stále ještě ty falešné představy o těch rybníkách se pstruhy, tam se tě? Nevím proč, ale prodat tenhle dům je těžší než prodat příušnice. Dobře, když nenajdu kupce do 9 do večera, je to tvoje. Drazí chlapci, u námořnictva je to velmi vzrušující. Začíná se to tu pro mě vyvíjet velmi slibně. Mé šikovnosti si povšiml admirál Grimmitt a přidělil mi důležitou a nebezpečnou práci u proudové stíhačky. Doufám, že se máte dobře. Brzy zase napíšu. Váš strýček Donald. Tvůj hlas bohatě postačí. Ahoj, Krištůvku Robine. Vidím, že chodíš po schodech rychle jako já. Ahoj, Pů. Prasátko, cože jste vzhůru? No, kručilo mi v bříšku. Ne, že by ti to neslušelo, ale proč máš na hlavě polštář? Chci se dívat na televizi. Máš pravdu, teď vidím mnohem líp. Já věděla, že to dokážeš, Kulíku. Smekněte, prosím o minutu ticha za duhovou kuličku. Její poslední trefa nám zachránila život.